Evropě více fungují ty týmy, co jsou jakože takhle přátelské. A myslím si, že v Asii je to úplně jedno, protože tam je ta kultura jinak nastavena. Takže tam prostě tě můžou aj šikanovat, ale třeba funguje. Šikanuje tě někdo. No mě ne, říkám, my jsme v Evropě. Ne v Asii. Dobrý, jenom kdybys chtěl dát, když tak dvakrát mrkni. Kdybys... Možná perks, bys to mohli odstranit nějak, ale tak pojď. Není to kamoš, jo? Ne. Zavírá ti svačinu do skřínky. No je to nepřítel můj. Mm. Šikanou mě tady, oni si tady dělají srandu. Tak to se vůbec nedivím. Ne, nemůžu mluvit prostě na streamu, mi to líto. To má, počkej, to máš ve smlouvě, nebo? Jo, jo, to mám ve smlouvě. Mm-hmm. To mám ve smlouvě s mojí přítelkyní, že nemůžu mluvit prostě. Tak to se podepsal pěkně ve smlouvě. Víš, máte smlouvu společně. Jo, před manželskou. Co, Maro? Dobré, ty...